Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, praštění kavárníci, tak vy se prý, vystrašení havlofilové, bojíte budoucnosti, prý, co bude z touhle zemí, až Andrej vyhraje volby a co až Miloš zopakuje své lidové vítězství. No, já jsem se rozhodl, že vám dnes výjimečně trošku pomůžu, že se pokusím zmírnit vaše obavy z toho, co těch dalších 12 měsíců přinese. Pojďte, podíváme se, kde byl a nebyl náš pan prezident v posledních 12 měsících. To nám lecos napoví. Tak, mám to tady připraveno. Tak nejprve, kde nebyl. Nebyl ani na Národní třídě, ani na Albertově 17. listopadu za což byste mu mimochodem měli být vděční, protože e, rok předtím vám hrozně vadilo, když si tam přivedl kamaráda konvičku a krásnou jelenu. E, 28. říjen slavil jen s opravdovými osobnostmi, žádní rektoři a podobně. 8. května nešel na Vítkovský vrch. Nebyl ani na kolově pohřbu a nebyl ani při otevření té Havlovy kůlničky v Bruselu. No, ale kde byl? Tak 8. května, Den vítězství, se radil s Andrejem. Ostatkům statečných obětí druhé světové války se samozřejmě poklonil. Bylo to v Číně a jistě si přitom vzpomněl i na nějaké ty našince. V Číně se také setkal se dvěma největšími státníky současného světa. S čínským a s ruským prezidentem. No a poté, co jej Trump tak zklamal svým nepochopitelně nepřátelským postojem k veliké Rusy, obratně se vyhýbá schůzce s ním. Tak vidíte, vy kavárenčtí pokakánkové, v budoucnosti není třeba se bát. Budoucnost už je dávno tady.